jsem ho zastrouhal a vítej za sledování dalšího dílu Witchcraftu. Tenhle díl je druhá část k tematice Ohni džungly. Teď v tomhle díle si společně pokusíme rozdělat ohýnek pomocí techniky Boudril. Takže součástky jsem si vyřezal z materiálu, který jsem vysvětloval v předchozím videu. Jako to užívám svůj kapradiny a med. Teď jsem připravený na vrtání, takže se do toho pustíme. Ale ještě než začnu vrtat, tak bych chtěl říct, že techniky Boudril nejsou vhodné nebo úplně typický, když to řeknu, na džunglový prostředí. Protože vrtákové techniky v džungli se moc nepoužívají. Používá se spíš jako tření o dřevo bez vrtání, jenom tření. Jako je třecí pluh, jako jsou bambusové techniky, jako je ratanová technika. Ale my to zkusíme Boudrilem, protože materiály jsou k tomu hodný a jako tětivu můžu použít vrtákovou šňůru. Jdeme na to. Zromátky se mi dýmí, takže se podařilo vytřít uhlík. Krásně. Tak to mě udělalo opravdu radost, protože trošku jsem se těch materiálů bál. Hlavně, teď kolem je situace, kdy neusnout na bavřínech a nemyslet si, že máte vyhráno. Pořád je důležitý udělat transport a rozkoukat plameny. Jdeme na to. Takže hnízdečko mám připravený. Tak, tady můžete vidět čovej uhlík, krásně žne. Takže já ho dám do mechu. A pokusím se rozfoukat plameny. Ale plamíny? Já nevyskočím. To dělají ty kapradiny, oni hodně dní. Pokud to nebudu moc ani udržet. Tak, máme oheň. Dělají ty kapradiny, oni hodně u nich trvá, než vlastně vytvoří plamen. Jo, hodně žnou, hodně dýměj, ale ten plamen trošku u nich trvá. Jak vidíte, podařil se ohýnek. Je to pryč, ale to nevadí. Jde o to ukázat si ty materiály a zkusit, že to funguje. Já mám obrovskou radost, že se nám to podařilo rozdělat oheň vlastně v prostředí, jako je tohle, džungle, právě technikou zvanou
moudr. Takže to je první, nebo to je druhý díl a těším se u dalšího dílu v tematice oheň, kde si zkusíme jiný metody. Takže děkuji vám za pozornost a těším se brzo u dalšího dílu. Naschledanou.